Čus bambus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude z nové série, a to z Geometry Dash. Takže snad to užijete. Začneme prvním levelem, který se jmenuje Stereo Madness. Je to o tom, že vy jste prostě kostička a je to jako s názvem Geometry Dash, jako geometrie, že tu jsou prostě tvary, co jste se učili, jakože v geometrii. Že tu máte kostičku, jehlany nebo trojuhelníky a musíte prostě přes ně překazovat a musíte dosáhnout 100%, abyste mohli vyhrát level. Musíte se dostat až do cíle. A ty překážky vám v tom překáží a musíte se jim vyhnout a nebo je přeskočit. Tak, vezmeme první minci. Já radši free coins dělat nebudu, protože tu třetí minci vždycky nevezmu, ale to nevadí. Tak, už budem u konce. Tak pojď. První pokus zkusím. Tu bude druhá mince. Tady vezmu. Tak, mám ji. Dobrý. Tam se vždycky rozflákám, tak naštěstí jsem to zvládl. Tady nahoru jdete, ale já tam nejdu. Já to projedu. Tak, a je to tam. Uí, je to tam. První level máme za sebou. Dobré. Další level číslo 2 se jmenuje Back on Track. To znamená zpátky k tracku, nevím co je track. A je to trochu těžší, jsou tam jiné novinky, ale pořád se to dá vyhrát. Hodně youtuberů natáčelo tuhle hru a rageovali neskutečně. Znám jenom dva youtubery, co to prošli úplně celé. Ale já ještě plnou koupenou verzi nemám, tak jestli se vám... Sakra. Jestli se vám teda bude tahle série líbit, tak můžete dát like. Jestli tady bude 5 lajků, tak můžu natočit další díl, ale spíš se budu zaměřovat na ty vlogy a tak dále. Jo, moc vám děkuju, že jste u prvního videa intra dali víc jak 100 zhlédnutí, ani jsem neviděl, že to tak dotáhnu, a ještě 5 lajků, což je úplně neskutečný. Takže tak. Tohle asi video bude bez webky, teď nevím, jestli tam je webka, ale asi ne. Když tak, kdybyste se ptali, tak hraju na mobil, protože na počítači mi to nejde a tablet nemám, takže tak. Už natačíme 3 minutky, tak do těch 5 minut bychom to dali. Jestli teďka projedu na tenhle pokus druhý level, tak ještě projedu třetí a ukončím asi video, protože já moc nemám čas. Asi víte, už je konec. Jo, mám mince, dobrý. Tak. A už bude asi konec, protože už je hodně večer a já už jsem jakoby trochu ospalý, takže tak. Tak, dobrý, máme druhou minci. Raketka v klidu, tady si musíte dávat bacha na ty ostny a se chtěli nachytat. Hodně lidí se o to napálilo. Si mysleli, že to je úplně v klidu, ale najednou vás prostě zabijou. To jsou prostě takové léčky, no. Sakra! Tak poslední, teď to musím dát, protože prostě musím, no. Tak já to nějak zkusím. Snad se vám to video bude líbit, ne? Jako 4 videa za jeden. Já jsem psal na Facebooku, že zkusím natáčet ty videa co nejčastěji a prostě se s tím nebudu zdržovat, prostě budu mít volný čas, prostě natočím to video. A pak ho nějak se stříhám. No jako moc, jakože já moc zase, no, jakože nestříhám. Ale že jo, tam dám to intro, protože to se tak dává, protože jinak by to nebylo intro, že jo. Že by jenom ho někdo jenom natočil. A prostě hned, a nedal do dalšího videa jako dopředu. Takže tak. Tak, dobrý. Už mám obě mince, myslím.
Zkusím dát free coiny, takže tak. Jo, dobré. Všechny coiny mám. Ne! Dobře, poslední pokus. A pak už končím, ok? Musím dát, mě to štve, jako já jsem to dlouho nehrál, tuhle hru. Tak. Jo, před dvěma dny jsem projel Jumpera a Can't Let Go. Já jsem si prostě říkal, že to nemůžu nikdy dát, to je, to by nedal nikdo normálně. A pak si prostě věřím a nějak na 52. pokus dám Can't Let Go a Jumpera dám na 36. pokus. Takže Jumper je podle mě o hodně lehčí. Uvidím, jak myslíte vy. Ale Jumpera jsem dřív projel, no to musím uznat. Já jsem právě ho chtěl natáčet, ale ještě jsem neviděl, jaký mám použít natáčecí program, protože jich je hodně, že jo? A tak. A pak jsem teda si řekl, ježiš, já jsem nevzal minci. Jsem mačo. Nevadí, tak jdeme vyhrát. Prosím, nerozsekej se, mažo. Dobrý. Tak, projeli jsme druhý level, já se s váma loučím, jestli to bude 5 lajků, tak já jsem vzal 3, všechny, ok. Já se s vámi teda loučím, mějte se hezky a čau.